Dneska, ještě kolem jedný ráno, jsme dostali info o tom, že se chystá novej update. No a potom nám Valve přidali extrémní změnu na mapě Dust 2, přidali trofeje a spoustu dalších věcí. Takže jdeme hnedka na to. Mapa Dust 2 dneska dostala strašně velkou změnu, díky který můžete hnedka z CT spawnu skočit sami na short. A předtím jste tam mohli skočit jenom díky tomu, že vás někdo boostnul. Dost lidí si taky nevšímá toho, že je to vlastně i nová pozička, která je za mě strašně OP, protože jste si vždycky ze shortu čekovali Ačko, ale teď může být někdo i tady dole. Za mě je tahle změna opravdu velká, i když je to vlastně jenom jedna krabice, a díky tomu, že Valve tuhle mapu přidali do aktivního mapoolu, se i s tímhlem updatem bude hrát na majoru v Číně. A bylo by super, kdyby Valve takovýhle změny zkusili udělat i na nějakých ostatních mapách, i když třeba na mapě Vertigo tu velkou změnu už dávno udělali. Dnešní update taky konečně přinesl nový trofej profesionálním hráčům za major v Kopenhagenu, který jsou za mě opravdu pěkný. Na zlatý trofej výherců majoru můžete vidět název týmu a jména hráčů, který v něm hráli. Ale na stříbrný trofej můžete vidět jenom jména ostatních 7 týmů, který se ještě dokázali umístit. Hlavně kvůli tomu, aby ušetřili místo. Jo, a stickerky nám ještě z tohohle majoru neodstranili, tak doufám, že to udělají už konečně v dalším updateu. O čem taky moc lidí nemluví, je, že Valve v tomhle updateu přidali nový servery do Londýna, což je určitě skvělý, protože čím víc serverů, tím lepší ping. Ostatní věci v updateu už jsou jenom opravy map a podobně, ale možná si říkáte, kde je ten velký update. Bude to znít možná divně, ale myslím, že tohle byl ten velký update. Jasně, o tomhle updateu sice nemáme žádný info v novinkách, jako to vždycky bývá, když přijde něco velkýho, ale Valve je Valve, proto si myslím, že když nám dneska 23. června přidali velkou změnu na Dustu a po 4 měsících přidali trofeje, je to pro ně až moc. Je klidně možný, že něco velkého dostaneme, neříkám, že ne, ale prostě si nemyslím, že po tomhle updateu dokážou přidat ještě nějaký větší, i když jsme teprve na začátku týdne. Ale uvidíme, možná překvapí a přidají nám tenhle týden ještě něco dalšího. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smírovi, Axovi, Vegimu, Prem vám Skal, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego. Čučučučučučus.